A jdu po té shooting stáře. To na mě ulítá. Ale žádný ulítá, když tam ještě nehodí. Ne, musím kepově, ale nebudu tam. Tak pojď, volat. Pojď, pojď. Tě, no ale už mě ulítá, to je hodno. Ty vole! Já ani si ten se dostal, a to jsem měl, mě sparkovali několikrát. Pacha speedfire, jo, nemusel být. Já vidím.